Dnes vám ukážeme, jak si připravit papardele s lososem a špenátem. Těstoviny si vložíme do vroucí oselené vody. Čerstvého lososa nakrájíme na kostičky. Šalotku nakrájíme na hrubo. Česnek rozmáčkneme pro výraznější chuť a vůni a najemno nakrájíme. Předsedíme těstoviny. Kvalitní olivový olej nalejeme na rozpálenou pánev. Lososa dáme na pánev. Okořeníme čerstvě namletým pepřem a špetkou mořské soli. Lososa orestujeme a přidáme šalotku, česnek. Zlehka orestujeme. Na pánev přidáme uvařené těstoviny. Podlejeme vodou z těstovin. Natrháme listy čerstvého špenátu a vše důkladně promícháme. Můžeme servírovat. A nakonec posypeme nastrouhaným parmazánem. Přejeme vám dobrou chuť.